Dobrý den, pan kolega už mě představil, já vedu aktivitu začínající učitel. A první příspěvek, který máme dnes před sebou, se týká materiálu a vlastně toho, co aktivita začínající učitel pod projektem SIPO za těch pět let, pan kolega pořád říkal čtyři, ale my jsme od roku 2018, tak už je to pátý rok, tak co jsme stihli. My se na to můžeme podívat rovnou v této mapce, kterou máte i ve svých deskách. Takže pokud je to takto špatně čitelné na dálku, neváhejte a tu mapku si vyndejte, můžeme se tam společně podívat na to, čím jsme prošli, že jsme tedy v roce 2018 začínali nějakým šetřením potřeb aktéru adaptačního procesu. Ten pojem aktér adaptačního procesu se možná dneska ještě objeví vícekrát, takže my pod tímto pojmem rozumíme začínající, uvádějící učitele a někoho z vedení školy. Je jedno, jestli je to ředitel, zástupce ředitele nebo jiný pověřený pracovník v nějakých odloučených pracovištích třeba mateřských škol. Toto šetření nám dalo takový odrazový můstek společně s dalšími již napsanými materiály a publikacemi k tématu začínající učitel k tomu, abychom navrhli první verzi takzvaného modelu systému podpory začínajících učitelů. Tento model zatím k dispozici měly pouze školy, které se zapojily do takzvané pilotáže, bylo jich celkem 150. A tento model v tuto chvíli je naposledy revidován, ještě o tom dneska budeme mluvit a bude dostupný školám na jaře roku 2023. Ale všechny ostatní materiály, o kterých tady bude dneska řeč, tak jsou dostupné na webu projektu SIPA a některé dostanete, a už jste si je tam pomaličku brali, dostanete do ruky. Prošli jsme třemi vlnami vzdělávání, kde jsme tedy, dá se říct, revidovali, zkoušeli a testovali obsahy vzdělávacích programů pro začínající, pro uvádějící učitele a pro vedení škol. Proběhly tedy dvě pilotáže, jedna jednoletá, jedna dvouletá pilotáž se stovkou, nejdříve s 50, pak se stovkou škol. A tyto všechny informace vlastně zhmotňujeme v těch materiálech, které dostanete a které. Výjdou ještě tedy na tom jaře roku 2023. Takže to, co vidíte, je vlastně podloženo komunikací se školami. Ty školy to jsou mateřské, základní, střední i základní umělecké školy. Někdy bylo poměrně složité vyhovět všem, ale snažili jsme se v maximální míře. Takže největší revize třeba toho modelu, o kterém budeme mluvit, je doplnění řady příkladů inspirativní praxe a to zejména malotřídních škol, které se málo nacházely v těch příkladech. A pak nám tam chyběly střední odborné školy, které jsou také specifické ve svém fungování. Takže i tyto příklady jsme doplňovali, tak aby si tam opravdu každý svoji inspiraci našel. Takže to je takový průběh a tady už vidíme cestu adaptačním obdobím. Je to cesta začínajícího učitele. Tu tam nenajdete, to je novinka, která vyjde v modelu. A Přemýšleli jsme nad tím totiž, co to je adaptační období. Víme o tom, že by mělo být tedy dvouleté, ale v průběhu těch pěti let se opravdu jevil, jevilo adaptační období jako jednotlivé kroky, nebo můžeme si to představit jako ty dlaždice nebo milníky. Přičemž jsme vytipovali takových jako deset asi nejdůležitějších milníků během těch prvních dvou let praxe začínajícího učitele. A tyto milníky jsme tedy vypíchli, nazvali, dali jsme každému název a nějakým způsobem jsme je popsali. Jsou to asi nejdůležitější prostě chvilky, které začínající učitel ve škole prožije a které nějakým způsobem více emotivně řeší. Jsou pro něj prostě důležité. Tu cestu najdete Uh, najdete v prezentaci, kterou budete mít samozřejmě k dispozici, tak ještě takto rozfázovanou, kdy začínající učitel stojí na startu, uh, rozkoukává se v prostředí, seznamuje se s se kolegy, seznamuje se s chodem školy, s vizí školy, se školním řádem, se školním vzdělávacím programem. A pak už tedy nastupuje do školy, přizpůsobuje se tomu běžnému dennímu, dennímu chodu. Uh, pak tady máme jako speciální milník, speciální tedy bod první setkání se žáky, na které zase začínající učitel by měl být připraven. A všechno jsou to body, ve kterých mu může a měl by být nápomocen právě jeho uvádějící učitel, případně člen vedení školy, který tu spolupráci vlastně zaštítí. Možná jsem mohla zmínit i to, proč jsme od začátku tu podporu vlastně navrhovali takto ve trojici, nebo jak říkáme v triádě, protože úvahy a to téma a vlastně i aktivita se jmenuje začínající učitel, ale říkali jsme si, že i když nalijeme sebe lepší podporu do hlavy začínajícímu učiteli, který přijde do prostředí školy, které neví, jak s ním pracovat, tak je to málo, tak prostě tam zůstane pořád sám a nebude tam mít oporu. Takže ta podpora se automaticky rozšířila i na uvádějící učitele, pro které ty materiály připravujeme a připravujeme pro ně i vzdělávání. Ale zase jsme si řekli, že pokud nebudou uh, mít podporu ve vedení školy, tak je to zase málo. Tak si nedokáží najít prostor v rozvrzích, uh, tak aby se mohli vzájemně scházet, tak aby mohli vykonávat tolik nutné vzájemné návštěvy ve výuce. Takže proto ta osoba vedení školy. Uh, každá tato tento aktér, tak každá tato osoba má svá, um, má svá, jakoby povinnosti nebo své zodpovědnosti, které v tom adaptačním procesu by bylo dobré, kdyby, uh, kdyby dělal. Dalším milníkem na tomto slajdu je ještě první setkání s rodiči, to jsme teď tak nějak kolem toho listopadu, prvního školního roku, kdy probíhají první třídní schůzky, takže určitě víte, kdo jste z praxe, že je to uh, chvilka, která je zase velmi důležitá. A velmi psychicky náročná pro začínajícího učitele. Opět by tam neměl zůstat sám, měl by mít možnost se poradit, jak třeba vést tuto schůzku, případně tam rovnou být s někým ze svých kolegů, aby se cítili jistěji. Dalšími milníky jsou nějaká vzájemná reflektivní setkávání, to znamená setkávání v triádě, aby se nestalo, že začínající učitel vidí svého. V nadřízeného ředitele školy poprvé a naposledy při přijímacím řízení a pak už o něm nikdy vlastně neviděl, neslyšel, protože kancelář ředitele je zavřená. Takže si myslíme, že by měla nastávat takováto setkání, kdy se i ředitel školy setká se začínajícím učitelem, zeptá se ho na to, jak to zatím probíhalo, v čem by mu mohl být nápomocný, co třeba nejčastěji řeší, co se mu naopak podařilo. To už je, od toho už je jenom krůček k tomu, aby společně začali plánovat i profesní rozvoj začínajícího učitele, protože řekněme, že už se začínající učitel v prostředí rozkoukal, už ví, jak se žáky, trochu poznal rodiče a je možná na čase, aby začal myslet i na sebe a začal myslet na to, jakými kroky a jakým směrem se jeho profesní rozvoj může ubírat. Profesní rozvoj by se samozřejmě měl dít po domluvě a ve spolupráci zase s ředitelem školy, tak aby odpovídal vizi školy a společným potřebám. Dostáváme se tedy k možnosti práce na profesním portfoliu, které si začínající učitel, ale i uvádějící učitel mohou nebo měli by vést, ve kterých řekněme, jsou zhmotněny úspěchy a možná i třeba neúspěchy, které začínajícího učitele na té cestě zatím potkali. A posledním nebo předposledním krokem už je potom nějaká reflexe toho společného dvouletého adaptačního období. A zase společná reflexe ideálně v Triádě, tak aby se sešli zase v té sestavě, začínající, uvádějící učitel vedení školy. Případně i ostatní kolegové, kteří byli z pedagogického týmu do toho procesu zapojení, může to být metodik prevence, výchovní poradce nebo kdokoliv třeba z oboru s dané aprobace, který třeba pomáhal. A toto je poslední krok, který jsme nazvali něčím jako cesta nekončí, protože my víme, že adaptační období sice skončilo, jsme na konci prvních dvou let, ale že vlastně před začínajícím učitelem, nebo řekněme teď už učitelem, je velká další cesta a velká práce a mnohé možnosti, které se mu otevírají v tom dalším působení v profesi je to tak v pořádku a je dobré, aby se zorientoval a věděl, kam dál. Model systému podpory začínajících učitelů, to je ten klíčový materiál, o kterém jsem mluvila, který jsme v první verzi navrhovali už v roce 2018. Navrhovali znamená ve spolupráci s kolegy, z řediteli a učiteli všech druhů škol a který byl pilotován právě v o něch 150 školách. Takže ty Informace a příklady inspirativní praxe, které tam právě najdete a se kterými nyní pracujeme, jsou opravdu sezbírány a prodiskutovány s kolegy ze škol. Připravujeme model, protože první naše verze byla papírová o mnoha stranách tak víme, že doba pokročila, jak už jsme všichni teď velmi IT zběhlí, tak prostě papírová podoba nefrčí a je potřeba méně textu, texty interaktivní, online, aby bylo možné rychle vyhledávat, takže připravujeme podobu s klíčovými slovy, tak abyste měli možnost si vybrat sem uvádějící učitel ze střední školy a zajímá mě téma profesní portfolio a máte to na tři kliky vyfiltrované. Pak už nezbývá než číst. Tedy. Uh, připravili jsme i nějaká doprovodná videa ke každému tomu bodu té interaktivní cesty nebo té cesty, kterou jsme viděli, se tedy rozklikne i kratičké minutové, jedno-dvouminutové video, které uh, nás jakoby uvede do tématu a navnadí. A na ta videa by potom následovaly ty vyfiltrované kapitoly textu. Revize by měly být dokončeny na jaře roku 2023. Toto už jsou kapitoly, zase tak pěkně stručně graficky připravené. Vysvítili jsme tam jedenáctou kapitolu, což jsou příklady inspirativní praxe, které školy nejčastěji hodnotily jako nejužitečnější. Takže se opravdu stávalo, že aktéři adaptačního procesu začínali a někdy i končili čtením příkladu inspirativní praxe. Přesto si myslím, že i ty ostatní kapitoly jsou důležité a až na ně dojde řada a čas dozraje tak aby i tito kolegové měli možnost si třeba dočíst další možnosti a inspirace které se týkají nějakých třeba tady doporučení pro podporu začínajících učitelů tedy možnost vlastně reflektovat to co se na škole děje a co by se mohlo dít třeba lépe nebo jinak vidíte že jsme se zabývali i nějakými kompetencemi začínajícího uvádějícího i vedení školy ve vztahu k adaptaci začínajících učitelů. Takže i s tímto pracujeme. Samozřejmě celý tento materiál je pouze doporučením. Nic z toho není tedy pro školy nějak závazné a záleží na potřebách a i velikosti a personálním obsazení a potřebách začínajících učitelů. Záleží na tom, co si škola vlastně vybere a jakou cestou půjde. Příklady inspirativní praxe, které jsme pozbírali, nesou krátké anotace, takže každý příklad je nahoře opatřený krátkou anotací, která schrnuje, co v tom příkladu čtenář najde a také, jaký přínos ten příklad má pro začínajícího, případně pro uvádějícího učitele. To je zase proto zestručnění a zpřehlednění daného materiálu. Najdete tam plány adaptace, které si zpracovali sami školy. Ty, ty plány adaptace jsou opravdu autentické, nezasahovali jsme do nich. Některé jsou desetistránkové tabulky a něco je jedna A4 uh, Word verze. Každá škola opravdu s plány adaptace pracovala po svém, někdo tam chce hodně textu, což bývá příklad velmi často mateřských škol, hodně textu, hodně stránek. A pak to byly střední odborné školy, které chtěly odrážky. Případně nějaký graf a méně textu. Takže všechny tyto varianty tam najdete. Zabýváme se tématy v těchto příkladech, jako jsou rozvojové rozhovory, právě začínající, uvádějící učitel nebo vedení školy. Nějaké návodné otázky tam najdete, ale i odpovědi těch daných aktérů opravdu jako z, z, ze života. Jsou tam příklady týkající se komunikace s rodiči žáků najdete tam otázky k sebereflexi učitele, ale i k hodnocení nějaké příklady projektového učení. Hospitační záznamy ze škol zde najdete, případně i plány osobního rozvoje. K tématu model jsem rovnou připojila i další formu podpory pro začínající učitele, a to jsou webináře, protože zase, jak doba pokročila a v době covidu nebylo možné se scházet prezenčně, dokonce ani na těch vzdělávacích akcích a vlastně stoupla velmi obliba té formy webináře, tak i aktivita začínající učitel začala tyto webináře pro začínající učitele připravovat. Toto jsou témata, vybraná témata, která jsme zhmotnili v těch webinářích. Nejnovější je tam tedy trojice webinářů s, k formativnímu hodnocení v praxi s paní docentkou Hanou Kasíkovou. Všechny tyto webináře najdete v online škole, tuším že to formativní hodnocení už je tam bude asi v následujících dnech najdete v online škole na webu na stránkách sipa v tomto odkazu takže je možné se k těm webinářům vrátit což je také velký bonus a tady už se dostáváme k materiálům které uh, za chvíli dostanete i do ruky a to jsou takzvané čtyřlístky Čtyř lístky to nazýváme, protože jsou to čtyři zastávky, čtyři zastavení v adaptačním období. Jak už jsem říkala, začínali jsme množstvím papírového textu a nakonec jsme skončili v takovýchto malovaných, v takovýchto malovaných stranách, kdy jedna strana vlastně schrnuje všechno. Takový byl úkol. Takže ten čtyř lístek vždycky je určen buď začínajícímu učiteli, nebo uvádějícímu, nebo vedení školy, ale zároveň fungují jako uh, jeden celek, dá se říct, protože všechny se zabývají jedním obdobím. Konkrétně třeba tento první čtyřlístek se zabývá uh, nástupem začínajícího učitele do školy, takovým tím, jako než tam vstoupí, kdy je s ním sepsána smlouva, on to ví, že nastoupí, ale ještě nezačal školní rok. Takže k tomuto období jsou vstaženy tyto body. Tady se díváme teď společně na čtyřlístek pro začínající učitele a vidíte tam tři základní otázky. Co si může připravit on sám začínající učitel, než nastoupí do školy? O co může požádat svého uvádějícího kolegu hned na začátku? A o co může požádat vedení školy? Snažili jsme se, aby ty čtyřlístky a ty dá se říct, rady a doporučení, která tady máme, byla co nejpraktičtější, nejjasnější, nejstručnější a aby vycházela zase samozřejmě z potřeb škol. Takže vidíte, že se začínající učitel během prázdnin, kdy ještě neučí, ale ví, že v září nastoupí, tak se může seznámit se školním vzdělávacím programem, může se do té školy dojít podívat, může se třeba seznámit s prostředím. Tak. Tady už vidíme stejné období pro uvádějícího učitele a zase se ptáme, na co se může připravit on uvádějící učitel, když ví, že za dva měsíce dostane svého začínajícího kolegu. Na co, co si připraví pro něj přímo a také o co požádá vedení školy. Tady se nabízí třeba to, že může požádat ředitele, aby jim vyšel vstříc třeba při tvorbě rozvrhů, aby tam byly nějaká společná volná místa nebo nějaké paralelní vyučování, aby třeba se s tímto dalo pracovat. Je dobré to řešit takto včas. A věřím, že toto jsme napsali i právě členovi vedení školy, aby i na toto myslel, protože to je dobré opravdu promýšlet s předstihem. V září už je pozdě. Vidíte, že ředitel školy toho tu má nejvíce, protože vlastně musí myslet jak na začínajícího, tak na uvádějícího učitele. Ale i on sám si může položit otázku, na co se připravím já, co nemám, co bych ještě měl zjistit, co bych ještě potřeboval a může tam být třeba to opatřit si nějaký vzorový plán adaptace. Nebo mám-li ho, podívám se do něj, jestli je aktuální, protože jestli jsem měl začínající učitele naposledy před deseti lety, tak bude dobré si ten plán adaptace zaktualizovat. Čtyřlístky jsou na světě dva už dostupné a třetí vyjde teď v dohledné době do týdne do 14 dnů, do Vánoc určitě třetí čtyřlístek. A čtvrtý čtyřlístek chystáme na únor ještě, který by měl tu čtveřici vlastně zastřešit. Čtyřlístky jsou dostupné na zase na webu, na webu SIPA v tomto odkazu a jak jsem říkala, ten první si tady dnes rozdáme, zkusíme s ním i pracovat. Další materiál, který jsme vytvořili, já jsem to nazvala jako další inspirace. Další inspirace jsou materiály, které vznikly ve spolupráci projektu SIPA, organizace a dalších organizací a ministerstva školství samozřejmě, což je nakonec nejdůležitější, aby s tím ministerstvo bylo v souladu. Těmi organizacemi je učitelská platforma a organizace Začni učit, se kterými jsme společně vytvořili takzvané příručky a já ráda oblibou říkám, že zadání z ministerstva znělo jasně, stručně, přehledně, prakticky. Tak teď zkuste vyhovět a připravit příručky pro začínající učitele všech druhů škol, všech stupňů škol a typů škol, aby s tím všichni byli v souladu, aby to bylo, jak řekl pan Mušuta, do pěti stran. Takže jsme se o to pokusili a uvidíte, že se nám to docela podařilo. Příručky tamhle leží a čekají, až si je odnesete domů a jinak jsou také dostupné na webu a my je netiskneme a nedáváme v papírové podobě, protože jsou v nich prokliky na e-learning, protože se v těchto příručkách rovnou doklikáte na rozšíření těch témat v podobě uh, studia e-learningu v prostředí LMS Moodle. Tak, tak to vypadá titulní strana uh, vlastně příručky pro začínající učitele Vždycky se na to adaptační období díváme pohledem jednoho z toho, těch aktérů, takže toto je takové praktické uchopení toho zase, na co se asi začínající učitel ptá, na co se nejčastěji zaměřuje, co by nejčastěji potřeboval vědět. My víme, že jsou to často kázeňské problémy, management ve třídě, nějaká administrativa nutná určitě spojená s chodem školy. Takže to jsou všechno takové kapitolky, které tam najdete. Je to psáno formou pracovního listu, dá se říct, tak aby se do toho dali případně i dopisovat poznámky. Podobné otázky jsme si kladli ve vztahu k uvádějícím učitelům. Zase, jaké otázky si klade uvádějící učitel a co nejčastěji řeší, když ví, že bude začínajícího učitele mít, že bude, bude tím podporovatelem. Takže i tato témata najdete v příručce pro uvádějící učitele. A stejně tak jsme nezapomněli ani na ředitele školy. Právě protože on je koordinátorem a je zodpovědnou osobou celého adaptačního procesu. A pokud přijde Česká školní inspekce se ptát na to, jak je ošetřen začínající učitel u nich ve škole, tak je to on, kdo tyto otázky zodpoví a předloží třeba právě plán adaptace, který má zpracovaný. Jak už jsem řekla, všechny tyto materiály a další, já myslím, že jsme nezmínili úplně všechno, co tam najdete, je na stránkách projektu SIPO v tomto odkazu, takže určitě neváhejte a vstupte. A z prezentace je to všechno. My si teď rozdáme čtyř lístky a rozdáme si příručky. A protože je nás tady poskrovnu, tak já rozdám všechno do všech skupin a zadám potom otázky, na které se podíváte a které zkusíte zpracovat. Protože mě to zajímá, protože jsem tyhle otázky ještě nikomu nepoložila, abychom ty materiály porovnali společně. A jinak jsme taky určitě jediná aktivita, která vám dneska dá materiály fyzicky, ne? abyste si něco odnesli domů. Tak každá skupina by měla mít tři-čtyř lístky. Jsou to ty čtyř lístky, my jim někdy říkáme červnové, to je ten vstup začínajícího učitele. Každá skupina by měla mít tři příručky pro začínající, pro uvádějící a pro vedení. A vy už se představujete? Slyším tady šum. Tak, takže já vám uh, řeknu otázky a zadání, které bych pro vás měla a které si potom společně schrneme. Uh, rozdělíme si role. Táhle začnu systematicky na kraji. Vy si vezmete téma začínajícího učitele. Vás poprosím o uvádějící učitele. Vás poprosím o vedení školy. Vás poprosím o školu jako takovou. A, ten, ten, a ta otázka zní, jo. v čem, případně v jaké části těchto materiálů, spatřujete největší přínos pro začínající uvádějící vedení, pro školu. A vy si vezmete jinou organizaci, kterou by to mohlo zajímat. A teď nenapovídám, kdo by to mohl být, protože to doufám, že dostaneme i od vás. Takže v čem vidíte přínos, nebo v jaké části vidíte největší přínos pro tuto organizaci? Začínající, uvádějící. Vedení, škola a jiná instituce. Největší přínos. K čemu by jim to mohlo být? A protože máte materiály dva, tak se zkuste podívat ještě na oba ty materiály a případně je porovnat. Ve smyslu tedy čtyřlístek říká tohle, příručka říká tohle, nějak se to doplňuje. A nebo budete mít názor, že se to nedoplňuje, že se to naopak opakuje, že je to třeba zbytečné, může se to stát. Jo? Tak máte 15 minut, 10-15 minut, já nemám stopky, tak Poprosím kolegy, aby stopovali. Tak myslíte, že můžeme přistoupit ke společnému schrnutí? Ještě to tu bublá, ale poznamenejte poslední nějaký postřeh pro ostatní kolegy. A já bych možná nedala slovo ani začínajícím učitelům, a začneme od ředitele. Na tomto často stojí a také často padá úspěch adaptačního procesu. Takže předám mikrofon zase pro ty, kdo nás budou potom poslouchat ze záznamu a poprosím jednoho z vás jako mluvčího, aby nám představil, a zadání znělo uh, říct si přínosy toho materiálu, případně konkrétní části pro vedení školy. Co je tedy za vás to nejdůležitější? Poprosím do mikrofonu. Aha, já, tak, já. Oni se shodli a já ale s tím nesouhlasím, ale dobře, tak... Uh, tak uh, my jsme se tady bavili o tom, že všichni máme s tím zkušenosti, protože máme všichni jako ředitelé tři ředitelé škol, tak máme žá, učitele, kteří nastoupili teď nově do škol. A tyhle ty materiály teda jsme neviděli, a teda ne, to vidím poprvé, ale vím, že jsem hledala na internetu a snažila jsem se najít nějaký právě ten plán toho naplánovat, tedy ten profesní rozvoj začínajícího učitele pro učitele i pro uvádějícího učitele i pro začínajícího a tady teda pokud vidím příručku tak tady jsou nějaké ty příklady dobré praxe a to si myslím, že určitě je fajn, to, to se určitě hodí pro ředitele škol a určitě takovéto to um, uvědomění si tady kolega říkal, že to taky neviděl a že vlastně ten čtvrtlístek uh, vidí, čtyřlístek vidí poprvé a uh, že intuitivně asi... My jsme se shodli na tom, že to tak dělal, že opravdu takhle šli, takže teď si, my si jenom řekli jsme dobří, popláceli jsme se po ramenou a říkali jsme, aniž bychom měli tenhle materiál, tak jsme nějak intuitivně šli. Ale určitě jsme se shodli na tom, že je důležitý ten pro, program udělat na ty dva roky a to teď vlastně si uvědomujeme tady z té příručky a i z toho čtyřlístku. Takže pro nás určitě jako pro ředitele školy tohle přínosné, taková ta inspirace a i to že máme ten postup určitý, jak si připravit spíš tu přípravu pro učitele zavádějícího i pro učitele, který začíná. To znamená možná takový ten výhled déle než za měsíc, trošku tam možnost a potřeba plánovat až na ty dva roky a pokud si takhle můžete možná odškrtávat ty políčka a řeknete, jo, udělali jsme, udělali, tak je to vlastně takové uklidnění, že jste na nic nezapomněli. Ještě někdo chce doplnit z kolegů něco k vedení školy? Super. Tak přesuneme se k uvádějícím učitelům. Já poprosím, jestli by někdo za vás ve stručnosti vypíchl nějakým způsobem potřebnost a měl by být zapnutý pro uvádějící. No tak uh, já si jsme se podívali na ten čtyřísek pro uvádějícího učitele. Myslím že si, se, že se všemi tedy těmi body ze souhlasit, ano, jsou důležité všechny. Ale jen jsme měli takový jako návrh, že by stálo za to udělat jako harmonogram, s čím má ten uvádějící učitel seznámit toho, za, toho začínajícího, jako první, druhý, třetí, protože to třeba neví. Nazývali jsme to nějakým, já jsem byla v této skupince jako kroky. Toho, jak by měl postupovat nebo mohl kruky, postupovat. Ano. Takže možná nějaký systém. Kolegyně se shodly, že to mají ve školách a dělají, ale jakože intuitivně, tak ale nějak intuitive. to vědí, ale chybí tam nějaký ten prostě Bylo by to, podklad. Pro dobře, kdyby se to udělalo, nebo mm -hmm. by to pomohlo. Ještě něco k materiálu. Jinak jim připadala písmenka hodně maličká, tak já rovnou říkám, že to, ten materiál není k tomu číst ho takhle v papírové podobě. Jsem si toho vědomá ale na internetu ho zvětšíte, rozkliknete, v klidu prostudujete a rovnou se proklikáte na ty odkazy. No, a to je asi všechno. Dobře, tak půjdeme k začínajícím učitelům. Tak já jsem přijal mandát prezentujícího a možná za naši skupinu bych rád dodal, že tu máme jednoho z nás, který je v roli začínajícího učitele na škole, když třeba jsme starší a tak, to vydechme ke čtyřlístku my jsme vnímali, že je ten materiál výborný v tom, že ukazuje, co by všechno mělo probíhat, co má fungovat, že to nabízí nějakou osnovu. Pak jsme si říkali, že se tam objevuje vlastně to, jaká a o čem má být spolupráce mezi začínajícím učitelem, uvádějícím a vedením školy, že to je takhle vlastně stavěno, že to je velká předaná hodnota. A ještě vlastně i to, na co vůbec jako nezapomenou, čemu se vracet, na co se třeba zeptat, doptat. Takže otevření tady té, té komunikace v tomhle směru. Pak jsme se dívali na ten metodický materiál, na tu, na tu příručku, a tam jsme vnímali to, že, že to je velmi jako nápomocný, komplexní materiál, jak, se, jak třeba řešit různé situace, jak postupovat obsahově i v krocích, takže to nám přišlo takto užitečné a zvlášť jsme tady vypíchli přínost v adaptačního plánu, co, kdy, jak, že tam je v podstatě šablona, vodítko a že i to vodítko vede ke spolupráci právě těch zmíněných tří rolí. Děkuju. Já ještě doplním, že tady mezi námi sedí i kolegyně Frizelková z aktivity začínají, Začni učit, která se podílela právě na přípravě té příručky pro začínající učitele. Takže tady šlo teplo, jak to jako zahřálo ty slova. Předám slovo teď zástupcům školy. Takže teď se podíváme na přínos z pohledu školy jako celku, jestli by tyto materiály zhodnotil některá z vás. Tak my jsme ty materiály zhodnotili, že jsou krásně stručné, přehledné, že zabrání tomu, aby se ve škole na něco zapomínalo, že je možné je využít i pro obeznámení pro tu část nepedagogického sboru, nepedagogického protože samozřejmě i pro ně je to nový kolega a na velkých školách je tato skupina početná. Nevím ještě, jestli napadá něco kolegyně. Ano, ano, ty čtyř, ty čtyř lístky vnímáme jako rozcestník, kam se potom vydat dál a kde, kde hledat tedy již podrobnější informace k té jednotlivé problematice. Ceníme si toho dvouletého horizontu, že přeci jen někdy po tom, kdy skončí novým kolegům, zkušební doba a jakoby se osvědčili v průběhu toho prvního školního roku, tak se zapomíná, že jsou, že jsou noví. Takže je, je, je moc dobře, že toto je vnímáno v tom, v tom delším časovém rámci. Super. Tak jestli nechce kolegu další ještě doplnit téma ze školy, tak se přesuneme k poslední skupince, která se na to měla dívat pohledem jiných organizací, nebo možná i jiných lidí, jako osob fyzických, což jsem neřekla, ale třeba vás to napadne. Tak poprosím zástupce mluvčího za vaší skupinu. Jo? My jsme se. <laughs> uh, uh, jestli může být te teda ta organizace. Uh vysokou školou, tedy jako fakultou, tak z tohohle pohledu si myslím, že to je užitečné. Já bych řekl krátce, že pro nás je strašně důležité jako komunikovat se s terénem a scházet se. A to, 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 je, to je to, co to, od co se možná řada fakult v poslední době snaží jako mluvit, mluvit spolu. Ono se zdá, některá řešení, že jsou strašně jednoduchá. A ukazuje se, že čím více spolu o některých věcech mluvíme, tak se třeba některé věci lépe vyjasní, a lépe se lépe vnímáme a můžeme si vzájemně pomoci. A tohle je prostě přesně ten příklad, kdy je dobré, od o těch problémech začínajícího učitele mluvit. Nemusíme na fakultě všechno jako vidět, vnímat a někdy stačí, stačí málo. Takže to je určitě z tohohle pohledu hodné, Ale dovolím si jednu provokativní poznámku. Jsou příručky dobrý, jak si obecně pro současnou generaci, my, my, se jako velice často setkáváme s tím, že se snažíme zorientovat studenty, připravujeme spousty jako materiálů a, a, ta odezva je někdy taková, že nevím kde, nevím, nevím a, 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 a jakoby ty dotazy jsou někdy teda zvláštní, no, bych, bych řekl. Jestli prostě jako ta současná doba, jako cestě příruček opravdu ale to je taková jenom... Jestli je to správná forma. Teda, je to správná jo? forma. Jak to přede? Jo? Sprava, Správná forma předání informací. Chce na to někdo reagovat? Má někdo nápad? Já jsem říkala, my jsme udělali jako pokrok v tom, že jsme teda z tlusté brožury, fyzicky vydané, jdeme jako na interaktivní online, jo? že mladá generace je online. <laughs> tak já předám slovo, vy jste se hlásila? Já v podstatě jenom tady, co paní kolegyně už říkala, že těch kanálů si myslím, že právě mnoho. A brožura takové typu, která je jasná, přehledná, stručná, určitě jsem Má. To vidím. Já. I za mladší kolegy, nebo za mladinké kolegy na vaší škole. Já bych jenom k tomu doplnila, že si myslím, že jako pro školy skvělé, snadný nástroj, že jenom proto strukturovat nějakou diskusi do té mladíč, ale z mého pohledu a mé zkušenosti v téhle vést nějaké rozhovory, tady případně tady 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 A zároveň nějaké souvedení nebo si jestli to je potřebujeme nějakou strukturu, já to tam formu. Strukturu, strukturu, často se nám objevovalo ve zpětných vazbách slovo systém, takže nějak jsme to dělali, ale nemělo to systém, takže to. Ještě mě napadá, je tam ještě něco, co vám chybí, třeba co by tam mělo být. My jsme tady narazili na specifika speciálních škol. Samozřejmě, tak ta příručka v tomhle rozsahu nemůže obsáhnout všechno, ale k tomu zase budou sloužit jiné materiály a samozřejmě je pořád prostor pro doplňování a zlepšování. Ano, pane kolego. tak bohužel a na to ostatní ne. Ale možná to tam někde je, ale říkal jsem si, když je tam ten jako plán rozvoje toho učitele, jestli by tam nebylo fajn jako příklad, příklad dobrý praxe uvést nějaký třeba otázky pro rozhovor mezi vedením školy nebo někoho z vedení školy a tím učitelem začínajícím třeba po roce a po druhém roce, že ten druhý rok tam už je uvedený, jako rozhovor bude a je tam co zhruba, ale možná by, možná by tomu, kdo ho vede, i tomu začínajícímu pomohlo vidět, jako jaký otázky zhruba u takového rozhovoru se dají čekat. A naopak, co je fajn z pohledu toho začínajícího učitele, mít zpětnou vazbu jako z toho, toho nového zaměstnavatele, řekněme. V možná to někde to to, je, jako jo. odkazem, ale jako Tady jsem to úplně neviděl, ale možná jsem to fakt neviděl. Vnímáte tam tu potřebnost toho? Mm -hmm. Určitě je to obsaženo teď v tom připravovaném modelu, jednak v obsahu, týká se to komunikace a. Vlastně spolupráce s prvky mentoringu, tak to nazýváme. Takže tam ta struktura rozhovoru opravdu takové nápomocné otázky jsou. A objevuje se to i v příkladech inspirativní praxe, kde máme opravdu sepsané ty rozhovory, tak jak probíhají v těch školách, i s odpověďmi. Jo. A tady ještě v těch typech od toho začínajícího učitele, tam úplně mi není jasné, jestli to nutně musí být učitel, který má stejnou aprobaci, což samozřejmě může být výhodou ale nemusí to tak vždycky jako být, protože nemusí ten člověk být v dispozici, nebo není to ideální typ člověka, který se pro to hodí. Tak tohle nevím, jak je to braný. A ještě tady je, že vlastně jakoby ta škola i dá typ tomu začínajícímu učiteli, kam se má obrátit v té škole. A kdyby se k tomu přidalo ještě taky mimo školu, a to si myslím, že je o té komunikaci, protože hromada komunikace třeba v tom oboru probíhá úplně mimo školu, mm. takže bylo fajn, jakoby dostal i ten kontakt, nebo na odkaz na Facebook nebo na, na stránky, kde vlastně ta komunikace v tom jeho oboru třeba probíhá. To. Nebo, nebo pokud je v tom území uskupení začínajících učitelů, tak jako i odkaz na ně, aby se mohl povídat s nějakým dalším člověkem, který řeší podobný problém jako. Perfektně děkuji. Já poprosím o zápis tohle toho protože to jsou věci, které tam poměrně snadno třeba i doplníme teď v tuto chvíli, takže takže děkuji. A pokud pan kolega už významně stojí tamhle na stupínku, tak já si bychom měli naši aktivitu ukončit. Tak já děkuji za spolupráci. Ty materiály, tak jak je máte rozdané, si můžete vzít. Uh, jinak připomínám znovu, že máte v prezentaci odkazy na stránky projektu SIPO, kde jsou všechny teda v elektronické podobě. Další tam přibudou, takže stránky určitě sledujte. A akorát vám poděkuji za spolupráci.